160 km za hodinu. Pozor, Derlande, pamatuj na svůj výcvik. Dobře, dobře, už tam budeš. Už jsem ten poklad skoro našel. Pro mě je poklad čas, který trávíme spolu. Hej, cítíš to? To bysme měli nahlásit. Nebo se projedem v novým kabrioletu. Yeah! David Štěpán, Klára Šumanová, Pavel Šrot. Městečko Záhad, země před prasátky. Dámy a pánové, během naší prohlídky uvidíte světově proslulou kadibotku Záhad. Jednou jsem tam uvázl. Můžu na záchod? Snad až dokončíme prohlídku. Cože? A před vámi, když se podíváte pořádně, připravte si kamery, tohle stojí za to. Konečně, pašíku, celý dům jen pro nás. Co myslíš, tanec party? Neslyšela jsem, ne? Zavřeno. Mazlíčku. Pašíku, já ti řeknu tajemství. Ty jsi nejkrásnější na celém světě. Mabel, co děláš na podlaze? Já se tu bavím. A já myslel, že brácha je divnej. No, to on pořád. Vyřešíme záhadu. Líbám se s polštářem s vendiným obličejem. Fakt dobrý. On líbá polštář? Jeď, sněz ty kalhoty. Tak fajn. Mazej, ven. Ne, zlej dostene. Hrozí mu tam nebezpečí. Predátoři a lidi s grilem. Tak to v přírodě chodí. Není to má chyba, že je pašík k nakousnutí. Měl být vevnitř, tak jako člověk. Lidi se neválej ve vlastní špíně. Kromě Suse. A to je naše mínus. Možná, že to my bychom tam měli žít. Hm? Co? Zamysli se. Dneska je náš den. A dík, že do toho jdeš se mnou. V pohodě, kámo. Pojďím se představit, co nás tu čeká. Uf. Něco se v těch lesích skrývá. Něco velkého, co odtrhlo střechu auta. Jestli to vyfotíme, jsme za hrdiny. Holky, na nás poletěj. Budeš je muset odhánět koštětem. Nech toho. Připrav koště. Tak, pomoz mi. Tak. Má ta smůla takhle lepit? Když to půjde podle plánu, tak se ten tvor vrhne na stejk, škrtne oleno, spustí foťák A, B a C. To nemůže nebýt. Plácni. To byl hloupej nápad. Hej ty! Já? Dívám, jak pouštíte dítě na zem. Ano. Ahoj, jsem Bobby Renzobi a vy potřebujete krásňáček raneček. Udržím v něm až 10 děcek. A teď funguje to i na prase. Hlupáci, ucítíte tluk od prasečího srdce přímo na hrudi. Funguje na prasata. Zlej dostane, jdu okamžitě koupit krásňáček raneček. Ale co pak nestačí, že máte stejný svetry?